Já se dívám, Sofinko. A natáčím. Za- A šlapeš. A šlapeš. A šlapeš. A když a jedeš pořád a šlapeš a šlapeš. A když jdeš do kopečka, tak musíš šlapat rychleji. Tak, paráda. Pojď ještě jednou zkusíme ten náchod. Ahoj! Ahoj, taky natáčíme stylinku, ahoj. Tamhle, chceš je, tak si tam... Nevěděl jsem to někde? Zatím ne, já jsem se tam byl podívat, no. Narovnej si tam kolo, pojedeš tam. Taky máš kolo a ukaž, jak krásně umíš jezdit, pojď ke mně. Tak, šlapka, která je nahoře, na ní si nachystáš jednu nohu. Ano, jenom na... Ahoj. Jak do ní šlápneš, tak na Ty krásně umíš. Jo? Nedržíš? Ne, nedržím, jedeš úplně sama. Na to pojď. Já. To jsem já. To je Sofinka a ty jsi pak tady taky, když se na tebe takhle podívám, tak tam je Stelinka teď. Podívat. Kde jsem já? No to když bych to vypnul, tak tam seš ty. To jsem se krásně naučila jezdit. No